Dámy a pánové, vítejte v Mnichově. Včera jsme dostali ochutnávku v podobě finále EMEA Masters. Dneska už budeme hrát o finálový spot, o to, kdo vyzve zítra Fnatic mezi G2 Esports jasnou jedničkou Evropy a MDK týmem, který všechny překvapil. Medlions, Koi. Zatím, já jsem teda docela takhle přiznaně jejich hater, nebo to, co často dělají v drafty. Doufám, že dneska neuvidíme blind pick Nidalee na top lane, protože to bych to tady asi úplně ztratil, ale musím samozřejmě uznat, že MDK mají tu určitou explozivitu a tu kreativitu, že MDK se fakt jako nebojí experimentovat. Někdy to dopadne úplně hrozně, ale někdy to taky funguje skvěle, že jo? Mervin má ten zajímavý champion pool. A MDK rozhodně jsou týmem, že, který si věří, že to tady urve, ale dával už o tom vědět v rozhovorech, že on je prostě připravený tady všechny vysekat a že jeho hejtři, což jsem částečně takhle já ho vůbec nezajímají a je to stejně předou. Až už MDK historicky ukázali, že i když je podceňovali na začátku sezóny, že jo, byl to roster, který byl úplně na spodku třeba těch power rankingů mimo pár osob, myslím veterán četl třeba, že ten MDK bude dařit svou španělskou repre. No tak MDK rozhodně jsou zajímavým týmem a na druhé straně stojí G2, kteří měli atypicky slabý léto a já pořád čekám, jestli teda dneska a případně zítra uvidíme tu finální podobu G2, tu podobu, která by nám dávala víc najevo, hele, G2 jsou ready na Worlds kontestit východní týmy, protože to zatím úplně necítím, no pustíme se rovnou do draftu, Eška prošla, ta jde na first pick, tři bany na Kepse, takže MDK očividně čtou, že Kepse víc ve formě a toho radši vybanují a nechají silný pick Hansovi, což dostává respektu, protože Hans rozhodně vypadal poslední dobou hůř než Keps, Keps má taky výkyvy, ale za mě Keps je víc klač hráčem než jo. Hans sama, takže líbí se mě tenhle přístup do první mapy. Já jsem koukal na vyjádření konkrétně Mikyho, který se vyjadřoval, ale my sice v G2 děláme všechno pro to, aby třeba nepřišel ten burnout a podobně, ale tím, jak vlastně je napráskená celá ta sezóna, jak jedeš na EWC, jak jedeš na MSI, tak G2 měli třeba týden nebo dva týdny volna a je to prý hodně stresující, že vlastně až teď konečně před Mnichovem měli třeba dva dny na to se trošku oddechnout, zregenerovat, aby si vlastně uvědomili, co je špatně, protože ty se zvrátil z nějakého mezinárodního turnaje, hnedka je novej patch, hnedka začínáš hrát nový šampiony a úplně se třeba nestihli chytit, každopádně do dnešního finále se extrémně těší. To v rámci predikcí anglického analyzdesku, byly tam všechny pro G2 od 3-0 po 3-2, a sám Mikey dneska říkal, že jde pro 3-0, že už mají věci připravený, že MDK pro ně nejsou nečitelný tým, že to 3-0 bude a já se v tomhle budu držet G2 Esports, než půjdeme do druhé draftovací fáze, kolik to vidíš ty? Já nemůžu, z toho, co jsem viděl, tak nemůžu G2 nechat čistou sérii. Moje predikce není na G2, ale půjdu do čeřem okolně do těch pěti map. Já bych byl hodně překvapený, kdyby to dneska bylo čistý z jedné nebo z druhé strany a myslím si, že ta série bude mít velký náboj a že bude opravdu jako vyrovnaná a vyhrocená. Ale já věřím, že to dneska G2 zvládnou, ale já typu pět map. Já si myslím, že dneska tady budeme mít pořádnou řežbu, že si dáme Silver Scrapes. A už v tom draftu první zajímavý věci, ale Star je tou takovou oblíbenou odpovědí do RL. Samozřejmě můžeš do toho hrát i další supporty, ale Star má příjemné interakce a může TRL hodně komplikovat ty engage, to jsme viděli včera ve finále MMA Masters. Korky na slepo por Freskovyho, taky asi nula překvapení, silnej pick pro midlanery, fantastický midlane metapick. A když je věnoval Midaře, tak logicky ten Korky topne na prioritě, ale nejzajímavější věc, nebo samozřejmě ta Aška je taky nebezpečná v rámci silné main face. Uvidíme, co MDK budou hrát za Marksmana, protože tam padnou teď možná další bany, Mervin se nezahraje Varuse, ale Gwen pro G2 Esports na top nebo do jungle. Já bych si typl, že tohle bude možná i spíš Gwen v jungle, protože já jsem s tím potkával Gwen docela často. V jungle to dominovalo a teďka lítají zajímavý tier listy od Blast Shadowa, který třeba tvrdí, že Nunu patří do Z-tieru v kompetitivně na Blast. Viděl jsem, jo. To je hodně divoký, ale má tam i Gwen třeba hodně vysoko v tom tier listu, nebo nechci nutně rozebírat toho Nunu a tak dále, ale myslím si, že ta Gwen rozhodně si zaslouží nějakou pozornost, když jsme v té AP jungle metě. A líbí se mě, s jakým pickem G2 vyrukovali do té první mapy, že tohle je poprvé, co vidíme Gwen od G2, že jo, tenhle split.
hrál možná nějaká Gwen, hra byla na Top Lane, že za tenhle split, ale v Jungle snad nikdo nehrál, myslím. Ne, určitě ne. Ono, já jsem i včera viděl nějaký BDS Academy bingo a tam bylo Nunu pick dvakrát. Vím, že jednou v Jungle a jednou jako celkově nějak v té sérii, nebo něco takového snad. Takže uvidíme. Kone nám fakt silné, jako Liandris, Nunu. Liandris do full tank Nunu je docela jako prasárna, co jsem to potkal. Ten jump jako pak ale neupadá úplně, dokáže být velkým kedyškem Yasuo Renekton. Jdeme to na to rychle. Ty vogolo kiny, no. Tak jdeme teda do melee kompozice nakonec a takhle do Beats Dive Heavy Draftu, který bude setovat RL Cannon. Tady padne výborně a já jsem docela překvapený teda tou Yasuo Renekton rotací. Renek je solidní blind pick. I to Cannona uhraje na talence, když to nebude úplně matchup, který by si jako zvolil, kdybys mohl. Yasuo bude trestat Corkio a je tam jednota toho bullet time, že jo? My jsme viděli, že týmy třeba nerady hrajou Miss Fortune do Brauma, že jo? Už byla oknutá real, takže Brauma tam neprospeš, tady není jako z jungle, že jo? Ale můžeš hrát Yasuo s tom involou a už máš takhle solidní hodnotu v té zdi proti Corkimu, Miss Fortune, ale to je to hodně takhle mít heavy. Máš 4 mílíčka, nabíháš do Maokae, do Cannona. A očividně G2 se tady budou snažit o to, aby Supa nemohl hrát s tou Miss Fortune, že se prostě na něho nalepí a on na ní tu šanci na bullet time nedostane, a kdyby náhodou ji dostali, tak tam jen to. Byla za poslední týden jsme dostali hrozně moc různých variant draftů, ať už to byla třeba taky hodně mílý kompozice doplněná o Neelu od T1, mimochodem Neela může být prý tak něco, co dneska můžeme očekávat, možná i se Summerou. Myslím si, že ta Neela přeci jenom bude častější takhle v rámci toho, co by nám teoreticky G2 ukázali. Taky jsme potom ale dostávali i ty range kompozice, kde jsem měl třeba 4 marksmeny. A pak jsme dostávali všelijakou kombinaci i Vitality B, kterým jsme včera nepřipisovali žádnou mapu s Vaynou na top lane. Dokázali překvapit jednu mapu, urvat. A pojďme teda na to, G2. Je to hodně něco novýho, ale komu jinému bychom měli věřit, že se dokázali na velké finále připravit. Ale jo, souhlasím rozhodně s tím, že nabíjat do kořenů, nabíjat do Cannona. A kdykoliv tam nebude windwall, tak dostáváš velký bullet time na hlavu. Může být poměrně nepříjemný. Tak jsem se na Yasuo rovnou takhle úvodní hru. To si myslím, že se musí líbit panouškům G2. Vidíme, jak to pro ně bude, jestli to bude 10-0 a Yasuo nebo 0-10, ale no, Kepsovi na Yasuo věřím. A hlavně to Gwen jsem zvědavý. Znovu, je to i nebo já to často říkám, když se bavíme o Jajkovi, ale Jajk má prostě nejširší jako champion pool a je schopný na velice dobré úrovni zahrát, nebo na LEC úrovni, že jo, na top LEC úrovni zahrát neskutečný množství champů. Jajk poslední dobou úplně nebyl tak výrazný, jako jsme třeba byli zvyklí předtím, tak možná tady ten Gwen pick, což je něco novýho pro něj, by mu mohlo dopomoct, aby se tu hru pořádně projevil, protože i s tou Gwen, že jo, ty máš ještě tu mlhu, na to nesmím zapomínat, ty máš mdvolu a pak ještě Gwen, co se schovala do mlhy. Takže částečně to na mě působí, že G2 napikovali takovou jako anti-Miss Fortune.com. Hodně to z toho cítím. Že ty jsi teda nechal takhle tu MF projít, tu pas se na ní teda nakonec usídlil, po tom, co tam byly nějaký many na Marksmany, co pikoval v té druhé pick fázi, ale bude mít tu hru hrozně těžké. Taky samozřejmě musíme připočíst, že už se ty velký eventy nebo ty velký finále neodehrávají na právě akcích a je to jednou za často sezónní finále. Hráči MDK, třeba Supa, Alvaro i Freskovi, tak si zahráli minulý rok vlastně to finále EMEA Masters, ale je to taková největší zkušenost, kterou třeba s takovýmhle publikem můžeš mít u hráčů G2. Jasně, je tam třeba Jajk, který je taky relativně chvíli na scéně, ale pro Kepse, pro Hanse, pro BBho, pro Mikyho, tyhle stage můžou být druhý domov takový. A i tohle může být velký tlak na MDK a pokud třeba dokážeš Supu takhle v tom draftu vyřadit na něco, co ty spíš chceš hrát, aby Supa hrál, tak G2 v tomhle můžou mít obrovskou sílu dostat takhle MDK pod tlak. Uvidíme, jak si Supa s touhle hrou poradí. Tak a celkově si myslím, že no, byl bych překvapený, kdyby jakýkoliv z těch 10 hráčů dneska hodně nezvládal tu stage, nebo šlo vidět, že by byl v tom gameplay nějakým způsobem nervózní. Myslím si, že jak G2 mají ty zkušenosti a MDK, když nemají tolik zkušeností takhle z těch nejších stagí, tak oni jsou prostě nebojácí. Oni jako jdou do všeho a myslím si, že zrovna hráči MDK budou hrát velmi podobně na stage, jako hrajou, jako hráli v Berlíně, že jo, na té běžné LEC stage v Riot Games aréně, takže
takhle dávám tu důvěru MDK, že s tou stage popasují dobře a že prostě budou draví jako vždycky a že se to nenechají nějak dostat do hlavy, že prostě budou hrát tu svou hru tak, jak cítí, že potřebují. Líbí jinak takhle blízko první push. Možná mu to Meru nechala vědomě, nechtěl se třeba nechat gangnout. Každopádně reset na No Magic Mental, to je příjemný cheater jako do to paře cheatu. Na botu taky nějaký early crash s Aškou a do Alíka, který má slabé level 1, tak tam vždycky přebereš tu prioritu. No, tady v tomhle matchupu, takže tam to je docela jasný. Nějaká ta vize, dojeneme jungle, tady Elia. To se Jakem takhle navzájem jako, nebo vlastně teda BB a Elia se uvidí, jak tam se vrátím do spodního kraba. Mohl bys jíhat i toho horního kraba, protože Caps má převou na midu. Na to potom má líp nastavený Mirven. A stíhat to no, budeš. Může být hlavně nějaký konflikt. Jak má výhodu smite? Ale no, smite, jo? Nevím, jestli to bude. Dědět, že ho má, jo, já to je jedno. To je hezký. Dobrý. No, takhle jajka. Já pořád vyčkává v topside, teďka zamíří do své báze, má tam pořád vlky, takže ještě takhle jeden kemp, který na tebe bude čekat a Jajk bude mít poměrně volný ruce. Blasting Wondka pro něho dokončená, ale Váro skáče dopředu. Headbutt Pulverize, stun na Mikyho. Dáš trošku pouku, který takhle supa má. Najdeš první reset, ale není to nic nějak markantního, co by nám měnilo hru. Pouze supa s Alvarem, dokážu zapušovat linku až teď, teprve vybíhají i jungleři zpátky na mapu a první potečku možná za minutu a půl, možná za půl draka, ale myslím si, že i z těch začátků budeme jenom měnit neutrální objektiv. Vybí tady jde hodně low, pozor ještě, aby nedostal ten stun, ale jsem četl, že Mervin teďka nemá možná kvěčku a ten stun tam neprocpe, ale... V tuhle chvíli mimochodem teda tři vyhrávající linky pro MDK. MFK je rychlejší na tom pushit teď i Freskovi, nejspíš bude stejně muset portit na linku a Mervin tlačí. Mm-hmm. No, nevím, jestli jako nutně tři vyhrávající linky. Víš, jako v ten moment asi crashovaly ty vlny a myslím si, že na topu, nebo na midu bych čekal, že Caps bude mít převahu na té první levely. Teď jenom spíš jsem se stáhnout z nějakého důvodu. Nějak to bude probíhat dál, ale... No k těm neutrálům mají MDK nastavený vlny, ale dobře. Jo, teď jo, kdyby samozřejmě hrát. Jeli rovnou teď. Ale Caps počí zpátky na mid. Nemá, nebo za chvilku bude mít level 6. Pak se jasnou může zapojit do nějaké akce před tou šestkou. To není úplně vončo bez té ultimátky, ale zajímavý, že tu mají jenom jeden jediný knock-up pro Yasuo, nebo jako Real má tři knock-up. Crashdown, pak takový ten nadhoz, potom co nastane na koně a ještě Magnet Storm, že bude taky knock-up tu chvíli. No, taky otevře solidní trade, máš tady jajka, okay. Šankneš botlinku MDK, to může být připraven na draka od Jesus. No, taky je, Kepsovi se podařilo po resetu zapušovat linku, se ztratil polovinu životu, ale teď grupuje Kejkovi a Elioja opouštěl celou spodní stranu s tím, že bude hrát na grabíky, takže je toto základní takhle rozložení. MDK si předtím udělali nějakou vizi, získali informace, ale oba neutrály hrát prostě v tuhle chvíli nemůžou a vyměníme to, jak bere draka, Infernal, bude takhle ze hry Elioja, pěkně tři úvodní grabíky, což může třeba pomoct Mirvnovi. No si té lenky obléhat jeden, dva úvodní pláty, ale víme, že to value je tam i později v zápase, kdy prostě seš třeba rychlejší na rotacích. Caps tam bude trošku otravovat, ale Mervan musí dokonce vyhodit svoji ultimátku. Vyhodit stun, to byl misplay docela. Líbí, dívím se, že nejprve šel, proto... Co tady Caps se hrá? ...na ten sustain a nehrá ten stun, pak ho nestihl takhle použít. No Caps zvládl teda zbavit. To je oponenty grabíku, předpokládám, že Elioja má všechno. Jo, je to 3-0. To bychom asi viděli. Byla asi snaha stealnout graba, když Elioja nemá smite, když tam nebude Freskovi. Dobrý trade je od BG to botline, ale otočka do Mikyho. Miky ztrácí hodně. Ne, nepříjemná. A nemá manu. Jsou tam ale sušenky, jsou tam poušny. Na to si Miky musí dávat pozor. Jeden ten bounce kvěčka, aby Miky ho nejspíš mohl zabít v tuhle chvíli. Miky stále s exhaustem. Máš kanon, takže ta vlna se bude pušovat pod MDK a Freskovi už taky rotuje na půlku řeky, tady Hans Mikim nemůžou nic moc dalšího vymýšlet. Je tam sice teď Enchanted Crystal Arrow pro Hanse, by se mohl, no Hans musí zůstat, jako přerušený. Caps je na vizi, má svůj flash, Elioja ale za chvíli může vykliknout Twisted Advance, Caps nemá úplně kam jít, tohle by měl být kill. Elioja flashuje dopředu, Caps ještě bude odpovídat se svým flashem. Freskovi má raketu a Caps je nakonec venku, Freskovi neflashuje a Capsovi se podařilo teda obehrát pokusu gank.
Jo, to je škoda docela, musel bych to ještě vidět znovu, jestli tam bylo něco jiného, co mohli udělat ten DK, jestli Crespo je třeba ještě mohl nějak flashovat in a hrát to takhle. Ale Caps zvládl odehrát tu jedna a dva situace a zůstává v pohodě. Flash za flash. Liva, vlastně tam byla pořád tady Devin Watch. Andřej Liva se držel své kořeny, protože věděl, že nemá cenu tu Malkové ulti nikdy používat, když je tam Windwall, že to jenom prostě vyhodíš ultinu za 25 nebo 30 vteřinový cooldown, kolik teďka má svého zeď. Ale... Takže to je fajn, aspoň že Liva takhle zbytečně pár ulti, ale... Gang teda neúspěšný, že jo? To určitě neinvestoval ten DK. Flash za flash, to asi se představovali o něco víc. Jungle jinak se nám tvoří zatím jediný znatelný vedení. Pro mě top lane, že jo? Mid, bot, supporti, to je úplně jedno, jsou drobné částky, ale v jungle 4 killcha. Na topu 300 páďo pro Mirvina. Ale zatím je to na peníze úplně vyrovnaný a docela pozvolný start, že jo? Nikdo se do toho úplně nehrne. Nikdo nevyvolává nějaký šílený play. Nejvíc jsme tradili asi na botu, to je dva a dvojce, tam jenom to bylo blízko k tomu, aby třeba padl kill, ale trade neutrální objektu. Taky BB teď už tam procpe ten stun, takhle to chtěl zahrát předtím, protože Qčko. Jo a Kennen, když bude na farmu, tak Renekton prostě má tolik base statů v té ultimáce, že po tom levelu 6, že ten Rensek prostě koupí Merkurky, odignoruje tě a proto je Renekton tak ceněným metapikem stále. Jo, Rensek na first pay dokonce v Číně. Párkrát přicházel, takže jo. Rozhodně s tímhle s tebou souhlasím a BB teda hrozně jednoduše. Pálí Mervnou flash, stejně si ponechává skoro plný život, je Mervn pod půlkou. Bude hrát pod velkým tlakem, jak teď nahlédne do enemy topside. Lioja se dostane přesmajtováno Jajkem, který tam měl položenou vizi. Takhle dál něco do té jungle ukradneš a už je to od těch prvních levelů, kdy se Jakovi podařilo získat oba říční kraby, podařilo se mu vyklírovat rychleji celou jungle, dokonce Lioja snad nechával nějaký kempy, aby byl schopný mít tempo na mapě. Každopádně loket teda pro Lioju v tuhle chvíli dokončený. Za 25, budeš hrát do topside, tam už ale jak bude připravený, uvidíme, jestli s tím loketem zvládneš tu Gwen třeba vyhnat, protože jakmile jak dokončí na shortstuff, tak budeš mít velký problém. Na pláce trochu smutně spálí, otázka si, když to mohli rychlát u věže, jestli ty rychlou timingy vycházely tak, že by je nikdo nezrušil, ale radši teda rychlo, ale bezpečně, ale minus nějaký penízky. Tak Gwen mě baví, mě to připomíná Fubara z naší druhé ligy, už jste náhodou sledovali, tak Fubar je velkým milovníkem Gwena. My jsme se často tázali, že ho proší hraje, nebo že je to zajímavý, ale tak on mu fungoval a G2 teďka, že o něco později, tak říkají, hele, on by, tak si myslím, že by mohla být dobrá v jungli. Kuban jsem taky hrál na shorts, tak to je takový malý shoutout pro druhého ligového junglera týmu Exile, který taky hrál ten heavy power farmící playstyle. A budeš mít jako hypercarry z jungle, že jo, to na to G2 momentálně sází, daří se jim to dobře. Indicator, jak jsou hrát ty graby. Ale G2 mečo jsou botline, BB má za pár vteřinek teleport. Mirvin ten tam rotoval. Mirvin je prostě blíž, kvůli tomu G2 úplně nemůžou. Čtvrtý grabík získaný, pátý bude hnedka následovat. Eloja má smite, bude brát všech šest. Takže 6-0 na graby, ale 10 vteřin do draka BB bere nějaký pláty. Snižuje ten deficit, který tam nastal kvůli farmě a G2 budou brát druhýho draka. Myslím, že je pořád docela pohodový trade. Vidíme, kdo nám vlastně uteče k těm penězům. Protože MDK teď budou mít větší šanci farmit prachy, budou mít ještě 2 minuty na pláty s 6 grabama, máš tam rotaci na top lane pro Supu a Alvara, potom můžeš hrát teoreticky na Rift Heralda, ale MDK musí být připraveni u třetího draka. A uvidíme, kolik peněz do té doby budou schopni získat. Musíme se, jakou soulo budeme hrát. Velice důležitá věc. Next tech soula, no tak to dělá čím to docela radost. Ten tomu, že oni mají 2 draky, ale 6 grabíků. To nerady tým. Momentální metě nechávají, většinou je tam snaha ideálně to srovnat na 3-3, že jo? A být jen na jedna na draky. Kořeny do topu, MDK, ty půjdou pro jednoduchý dive, Mickey minus. Jo, a tady je ten bullet time, on sama je sám v problémech, má pořád flash, cap sportí, Alvaro hodně dlouho tankuje, ale když tak by mohl vyflashovat i on, Hans tam tak zvládá přežít na 140 životech. Koukal jsem, kam můžeš hodit ty teleporty, BB se taky radši stahoval od Mirvna, ale ten prostor úplně nedostal. Caps takhle musí opustit mid. Breskově dostane trošku prostoru, není to dost, aby tam sebral plát. Byl tam totiž jak takhle připravený pokryt, no jo, ale necháš je z grabíku, Soupa se bere first blood, to bere nějaký ten plát a najednou tam máme skoro 1000 pro Miss Fortune.
Jo, velká výhoda nám tam takhle naskočila. A dá dost čistý, že jo, můžeme vidět tu sílu Alistara. Nejvíc tenký support champion po levelu 6. Ta ultimátka je k tomu neuvěřitelná. A mám pocit, že Mickey umřel tak jednoduše, protože si ho proklonil Aftershock. Mickey má pořád ultimátku, Mickey má Flash, Mickey má Exos. Neměl ještě Merkurky, myslím, během toho diveu. A ten CC Rock byl tak dobrý, že myslím, Mickey, protože kdyby měl Aftershock, tak si myslím, že Mickey přežije deal. Musel bych ještě vidět rychle, abych si tuhle skutečnost ověřil, ale to je to, to si myslím, že se stalo a v tom případě docela chyba od Mickeyho, že jo, protože ty, když vidíš, že teda jdou na tebe kořeny a víš, že budeš terčem toho engage, můžeš pomoct aspoň tu Magnet Storm třeba předběžně a zkusit aspoň takhle proknout ten Aftershock. Líbí proto jde. Nějaký příkaz na Kvéčko. Freskovi musí portit. Líbí pomůže Mervinovi. To Freskovi je zvládne, zavidují Vio, jo. A Freskovi má Flash. Pěkný kill, dva, zářezy pro Mad Lionskoj. Chtěla Alvaro přijde svůj flash. Jo, Alvi ale zvládá zatím utýs pryč, jak pokračuje, no, super připravený, neměl by ale svýmu supportovi mít jak pomoct, nakonec ještě sám musí flashnout. Bacha na ty kořeny a bacha i na bullet time, který tam ještě Supa může poslat. Je, Hans je pohozený, poté nemi věž, Mirvan nemá ultimátku, Hans bude tradenout jeden za jedno v rámci midlane, dva za jedno, pokud ale připočteme to, co se stalo na botlane a Freskovi dál pušuje věže. Caps sice odpovídá na top lane, ale víme, že s těmi šesti grabíkama se to Freskovi mu bude brát přece jenom lépe. Tohle je celý first break pro Corkyho. Jo, Caps nestihl dopušovat toto po ty jedničku, ale tam je hodně low, takže je to příprava pro žitu získat. Máš dva hráče přes litr. Tu topovou věž a srovnat na struktury. Všechno je bez many, jajk. Bez ultimátky je nejočíst potenciál, není zase tak hrozivý a bez ghostu. Tam ty kulony docela chybí, takže Freskovi se zvládne stáhnout. Ale teda konečně jsme to trochu rozproudili, na tohle jsem čekal, až toto týmy trochu víc opřevou, protože teleporty na botu, teleporty na midu. A když si to dáme dohromady, tak jsou to pořád MDK, co vedou hezký 2000 goldů. Přišli jsme o hodně flashů, o hodně teleportů a hodně kulon teďka dole, což znamená, že pokud se teďka někdo nechá chytit, tak už ho jen tak samozřejmě nevykoupí. Budem Flicker Blade. Taky tady zkušel fejkovat s tím kvečkem. Pro Capse. Ale Mervin jako ví, že... Nebo Mervin by si mohl domyslet, že Mickey nemá flash, takže tohle byl jenom takovej milej pokus o to zkusit vytáhnout z Mervina flash, ale Mervin se netlak. První power spike je dokončený, botrk pro Hanse, Flicker Blades pro Capse. Potom na shortstup pro Jaika, potom jsme se taky bavili na druhé straně Triforce, byl Tristr Iliandry. Mervin teď už teoreticky flash bude muset použít, ale není tam CC lock, že nemusí vůbec nic, popnutá ultimátka. Jenom si takhle veselé odběhneš, jasně, jakoby nedáš moc damage přes tu mlhu, ale účko nestratíš, Alvi. Byl zvláštní exploit zpátky. Máš ten headbutt, zkusíš najít knockup, Alvaro by tady měl padnout, Supa nemá cleanse, dobrý arrow. Alvia musí použít kořeny defenzivně, Freskovi by ještě neměl mít dostatek poškození. Jeden kill nazpět, jsi schopný sehnat, ale tohle teda vypadalo hodně zvláštně. Alvia má sice svůj flash, zkouší se dostat k té zdi, nakonec flashuje Caps. Instantně reaguje, trefuje tornádo a G2. My právě zdemolovali MDK. Jo, Mervin ještě by mohl být v problémech, nakonec co ten shuriken, co na to poslední je... OK, Cap si dal trochu jasný moment, odezdává ten kill. Mervin, já jsem si myslel, že hraje ten fight, protože má ulti a může to otočit, ale o to ultimátku neměl, takže nechápu, proč Mervin byl tak vytažený. Nakonec do toho zatal Elio, ale zabil Capsa, takže je to ještě v pohodě, ale ten... Ale Hex flashoval zpátky. Ten start, jo, ty. Tady nemáš úplně soul lanery, G2 tady mají 4 hráče, připravený TP od VBO. Jo, to asi jo. Já jsem to pořádně neviděl teď. On měl Hex Flash a mohl jít ven přes zeď, ale Hex Flashnul přímo mezi dva hráči G2 na řeku, když byl venku. Tak ty ten Hex Flash nestihneš čas otočit. Nebo já jsem teda mockrát Hex Flash nepoužil ve hře League of Legends jako top laner. Ale ty, on nejspíš na ně neměl vizi, castil Hex Flash na tu stranu a pak viděl enemy a jako můžeš ho možná zrušit? Může zrušit asi, no, nemusel bys aspoň jak všechno dopředu. Já si nic jim jistý, to jsou jako jak svoje záležitosti, to... To takhle jako ve své hlavě nemám. Vybí dostane, solidní porci poškození od Mervina. Mervin docela začíná nabírat na síle. Na to pozor, Kennen získal ten kill. A když se podíváme na goldy, tak G2 stáhli lehce ten deficit. To se ale změní teďka, protože MDK s touhle malilinka, tou vlnou, zvládli získat tu tier 2, protože mají 6 grabů, to je kouzlo těch grabíků, to je přesně. Proč v momentálním fungování League of Legends
tak týmy fakt jako jsou schopný udělat to hodně, aby nenechali oponentům tu šesti grabovou hru. Tady G2 ty grabíky hrát nechtěli, respektovali MDK, neviděli tam vidinu toho dobrýho fightu nebo vyrovnanýho fightu, ale díky tomu teď MDK jsou schopni pushovat velice efektivně. No, G2 mají sice Heralda a berou teda první věž i pro sebe, ale vzhledem tomu, že MDK berou draka tier 2, tak tohle je trápit nemusí. Hlavně na MDK pořád čeká věž na top lane, tam stačí přijet s jednou vlnou, až tam jeden, dva auta, tak jakožto freskovi a věž by, dobré, možná tři, věž by měla padnout. Na minutu bude možná o trochu těžší pro MDK, ale no, máš ty graby. Takhle dostaneš příležitost, když pušneš, tady dostaneme tu topovou od freskového. Druhý, třetí auta, tak věž padá. Bude ale připravený něco tradenout zpátky. Caps i Supa, první hráči, takhle na dvou itemech. Jak dokonce půjde pro docela brzký Rabadon z Dead Cap. Už ho od něho dělí maximálně 1100 goldů. Jo, to je něco míň. Full damage byl, tam spolí až se na mohu, na defenzivě, to se mi líbí, protože tam když už tady hráš to jenom jungle, takže aby byla hypercaríčko a neměla nějaký takový nemastný. Neslanej build, tohle je pořádná Glass Cannon Gwen, která se podhýluje, že jo, z jeho poškození. A tam není nerfmaker, že to není nekdo tak brutální, ale furt hraješ kolem mlhy a hraješ kolem toho, že prostě mlze rozsekáš jen své oponenty, takže výsledku z tak tanky být nemusíš. Ale jo, jedno CC a jak může být zranitelný, takže na to pozor, když zrovna třeba nemá tu mohu. Takže tomhle je to poměrně riskantní. Caps hrajete Flicker Blades, ne, to je dost zajímavý. Tohle není vůbec typický bug pro něco hráče. Já vím, že my jsme ten ty Flickerbaits měli někdy i třeba na Jonem. A měl jsem tu Kiro přijde to se ptat Jacky se třeba, co si myslí o tom buildu. Ten řekl, že to bylo v něm k ničemu, dostal víc, jo. No ale Yasuo, nicméně Mervin, no Kennen, ten se úplně nebaví, tak tohle byl jednoduchý kill. Rychlej CC lock. Tady se Mervin ani nehala. G2 znovu stahují ten deficit. Drží tu hru teď jenom takhle 15 goldovým rozdílu. No je to 15, ale ještě jsme nedostali nějaký šílený velký teamfight. To teď ty odkety, někdy nějaký ten push, jedna vlna, dvě navíc. Ty výhody už nejsou nikde teda přes litr, bylo to snad 1000 goldů pro Mirvna. Jednu chvíli litr pro Freskovýho. Tupa se to pořád drží, kořeny na zisk věže, tohle moc dobře známe, to je ultimátky, který tě oddělí od struktury. Mervan bude muset možná portit vteřina, první kdo ale umírá je Jaj, který je tím Glass Cannonem Iki, nachází velkou Magnestorm, tři hráči chycený, je tam last breath od Capse, ale to nestačí, bullet time od Supy, najednou otáčí celý teamfight, portí se Mervan a G2, šli příliš hluboko, tohle ještě bounce, Hansama právě zabíjí svého supporta, G2 dostávají ace a MDK berou prvního barona série. Neuvěřitelný teamfight, ta hra byla na goldy dost blízko, na killy byla úplně vyrovnaná, bylo to 5-5, ale teďka MDK našli naprosto fantastickou situaci a G2 Steph, ta je docela šokovaná z toho, co se teďka stalo. Stejně jako mě, protože tohle byl fantastický play, MDK získali tu věž, pak Alvaro, myslím, že Hardbatem chtěl dát jak je přes zeď, ale když ho nedal, tak to vypadalo trochu problematicky a to je ono. To je od čem se bavil, já jich neměl mohu. A v tu chvíli dešuje jen, když má Alvaro svou pullbear ice, to nesměl Jajk udělat. A pak G2, i potom co přišli od Jajka, tak fightili dál, ale bylo to u týry jedna věže, ta pozice nebyla úplně dobrá. Bombo kombo s časovem, sice pěkný, ale když tam není tak ven, kdo dá pak ten follow a poškození, protože ty se udržel své oponenty dlouho na jednom místě a našel solidní rel Yasuo kombo, ale když je McVen mrtvá, tak ty prostě nemáš tu sílu, abys ten fight byl schopnej uhrát a G2 se dostávají do dost špatné pozice po téhle plácanici na midu, nebo nevím jak to nazvat. A ten push může být extrémní, my víme, že stačí kořeny, bereš instantně běž. MDK, ještě bullet time. Čau. Jo, Hansama prostě zmizel, nebyl vůbec, neměl žádnou šanci ale, cokoliv ale vytvořit. Caps naportil, Elioja je zatím chytán dvěmi hráči. BB a Jajk budou schopni hledat jeden kill naspět. Aspoň teda něco pro G2, pořádala MDK, otvírají midlane a dál pušou výhodu. 3000 mezi Marksmeny, tohle je Infinita, kterou Supa dostaví ve své bázi a Miss Fortune. I přesto, že jsme říkali, že tady G2 můžou dělat ten anti-Miss Fortune draft. No,
tak prostě funguje skvěle. To úplně, jo, protože už ho máš čtvrtou. Já se vezmu dolů, ale ty bullet time jsou opakovaně fakt dobrý. Okodem. MDK jsou rozdělení, točí to zkusí vytrestat. Je tady ta windwall pořád, ale MDK mají prostě hrozně moc damage. Dva killy nazpět, takhle se bereš, ale Supa s Alvarem odpovídají. Jak no, má smite? Soul point. Měl by to být soul point, pokud on neměl mohu. Ale neumře dřív, než ten smite zvládá použít. Jak tady umírá MDK, vyhrávají další fight. Jo, tak to je hodně smutný, jak neměl svoje dvojitý Včko, a jo, to je ten build, který přinese hodně poškození, a když to dvojitý V nemáš, tak jsi extrémně zranitelný, nosí si. Jak by měl jít zóny teď. A umíráš. Nejspíš jo. Asi to bude hrozně těžký. Potřeba na ten Hitmaker spíš, jo. Klidně takhle standardně. Tady byl MDK rozdělení. Ví tu zkusil vytrestat, což se podařilo, ale nakonec tady jak právě teď mu skončila ta mlha. Dlouhý cooldown a MDK. Pak ale pustili toho Drakea, pak viděli, že tam je Xel. A nejspíš s vědomím toho, že ta health mist je na cooldownu. Také se do něho pustili a zvládli smázon. Získali toho draka 2-2 na draky. MDK dál posouvají výhodu. A teda, jak jsem minulý týden byl dost hlasitý ohledně toho, jak se mě nelíbí, jak trám DK draftí, jak se mě nelíbí, jak hrajou, a celkově jsem z nich byl dost zmatený, tak dneska MDK hrajou skvěle. To takhle musím to říct, musím jim to nechat. Praskuje má velmi dobrou a hru. A takhle jim to vrátit, protože si myslím, že to zlepšení do té první mapy je fakt dobrý a mě jedna z nejlepších her, co MDK hráli za poslední dobu. Protože MDK často, že někde vyhráli mapa takovýma třeba pochybnýma způsobama. Tady se mě ale hrozně líbí, jak MDK jsou už vždycky připravení, hrajou ty fighty skvěle a G2 ti úplně nestíhají zatím tempo madridských lovů. Ty rakety už začínají bolet, freskově na třech itemech level 16 pro něj. Nukap trefuje pouze Alvara, Broken Blade je spatřený na vizi, Mervan sám bude pushovat botlane, jakmile dáš do těch grabíků šanci Mervnovi pracovat na sidelane, můžeš ztrácet inhibitorovou věž, to je další problém, který G2 musí řešit. Draky srovnáno na peníze, není zdaleka ne, 6,5 tisíce. Je výhoda, kterou MDK mají po 25 minutách. A mě ta botlane, to se zmínilo draftu, že MDK banovali Kepse a nechali Hansovi nejsilnějšího marksmana v momentální metě, což je Eška. Některý týmy možná si myslí, že to myslí, ale vždycky je to ta Eška prospekt na té blue side. A koukni na botlane, tam je 4k rozdíl. Když ještě byl ten komp napikovaný tak, aby za mě Supa, to měl těžký. Ale vlastně Hans je úplně zastíněný. Teďka ještě odchytíš Broken Blade, popneš mu sterák. Jen to kytku, ok, Broken Blade je ven, ale chtěl jsem takhle ještě víc zdůraznit, jak špatný je pro G2, když oni first pickovali Ešku. Když banovali pak nějaký botlane remeslem, nebo nevím, jsem byl nějaký maximum ban v té druhé ban fázi, kromě Varuse. Ale máš tu prioritní Ešku, ale ta teď je o 4. A máš Yasuo do té Miss Fortune, máš Gwen, která se vyhýbá té bullet time v mlze, ale to jsou faktory, který jsem možná trochu nadhodnotil, anebo s nimi G2 nepracují dobře. Protože ta Miss Fortune tuhle hru stejně vypadá mega dobře, i když jsem to pro ní viděl dost obtížně a možná i bledě v rámci toho draftu. Minuta a 10 vteřin do dalšího barona. Tier 2 pro MDK, zase vyhodíš kořeny, budeš mít ten cooldown potom zpátky. Je to i s bullet timem, ztrácíš dvě ultimátky, BB. Musím dostat Miki, ale. Dozad freskovi, se nemá jak dostat damage, z tohohle hero, Alvaro. Ten výborný. Zkusí ochránit to, ale nejde, BB. Je teď kajtěný supou, ten má svůj clan, Smirven najednou v zádech, popuje Slicing Maelstorm, má na hlavě Exhaust, co MDK, zvládnou kajtit G2. Tu pořád naživu, Mervan ale snipuje Broken Blade a Jajk, kupuje část dobrá, drží ještě Supu naživu, teď to musí podržet Jajk a Supa může dál veselé střílet, quadra kill pro Supu a MDK udrželi svého Marksmana naživu, 11-1-6 a MDK budou brát první mapu. Hans našel sice naprosto exkluzivní hru na Freskovyho, jak ho mohl jenom jednoduše sešmikat toho Korkio, a pak MDK ztratil ní životu a Supa zvládl kajti, nemusel ani flashnout. A má naprosto famózní vstup do téhle série. Mervin je taky skvělý na tom Kennenovi. BB se úplně nedokázal projít na tom Renekton'ovi a tohle je první hra, tohle jsou MDK, kteří přišli do Mnichova a hráli, předvedli nám zatraceně skvělý výkon v té první mapě. Tohle je ta dravost, to je ta explozivita, a když MDK všechno funguje tak má, když se nemotají jako tým a když ty individuality jsou takový, jaký víme, že být můžou, tak MDK dokáže být fakt dobrý tým, a to jsem to viděl
A já, když jsem před ním říkal, že jsem jako často jako hejtilám DK a mnozí to slyšeli tady na castu, pokud jste koukali, tak tady mám radost, že můžu říct, že tohle bylo mega dobrý a že mám radost, jak MDK hráli. Takhle chci vidět, aby Medlánsko vyhráli, když vyhrávají naopak G2 dál. Je tady Hans, který podal horší výkon. Ten Yasuo taky nebyl úplně aktivovaný, je taky napováženou. Co v tom draftu, protože mě hodně zatskočila ta Renekton Yasuo rotace. Ty máš jednu formu pořádného engage. A pak je tam Rencek, Gwen, Yasuo. Ano, když Mickey najde nějakou parádu, když prostě najde 3-man, 4-man combo, tak asi bys mohl setupnout ten fight. A ten mi svočen svázat ruce, ale kolikrát se to podařilo? Přesně nulakrát, ani jednou za celou hru. Dostali jsme jedno Yasuo wombo combo na midu, který ale snad nemyslel na misku. Chytil jsem tak 2-3 háče a to bylo, co umřel Jajk. A každý další fight, ten byl, to byla hra MDK, to byly fighty pro Medlánsko. A G2 nebyli schopni utilizovat tu rel, a pořád v tomhle ohledu ten draft byl poměrně riskantní, že? Máš hodně mílý postav, máš jenom jednu formu engage, a to znamená, že se ta hra bude hrát těžko, že je velký tlak na Mikyho, třeba na Hansa Vetrofall, ty Arrowy. A botinka G2 úplně nestíhal, Mikyne nacházel ty play, Hans prostě byl jenom mega pozadu. A G2 teda zkusil hodně divoký draft, který se jim očividně neoplatil. Uvidíme, s čím půjdeme do té druhé mapy, protože G2 avizovali, že třeba něco jako ta Neela by mohla být varianta, přeci jenom, ale možná se budeme držet něčeho trošku tradičnějšího, vzhledem k tomu, jak první mapa dopadla. Ale G2 sami říkali, ale máme nějakou velkou přípravu, zase říkali, že to bude 3-0 a to už víme, že minimálně pro stranu G2 nebude. Dáme si krátkou pauzu a za chvíli budeme zpátky s druhým zápasem.